Požáry na jihu Evropy, štěnice a nepokoje v Británii, kapsáře a rozlobená etna v Itálii, protesty proti turistům ve Španělsku. Cestování zkrátka není vždy jen o odpočinku na pláži a bezstarostném relaxu. Jak se s těmito výzvami vypořádávají české cestovní kanceláře? Ne, na to se zeptáme v dnešním epicentru. Já jsem Pavlína Horáková. Vítejte. Ve studiu vítám místo předsedu Asociace cestovních kanceláří České republiky, Jana Papeže. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Děkujeme, že jste ho přijal. Pane Papeže, v Katány byl kvůli výbuchům sopky Etna omezen provoz letiště. Jaký je ten aktuální stav? Jaké jsou ty aktuální zprávy? Je v regionu bezpečnou? To je velmi komplikovaná otázka, protože samozřejmě u takového živlu, jako je sopka, nikdy nevíte, co bude za 10 minut. I, i když na to máme vědce, kteří by to měli předvídat a, a berou výplatu celou dobu, tak ta sopka vždycky překvapí. V tuhle chvíli se zdá být bezpečno ale samozřejmě není možný předvídat, co bude za, za pár dnů. Hmm. Může se stát cokoliv. V každém případě doporučuji všem, kteří se chystají do té lokality, aby byli v kontaktu se svojí cestovní kanceláří do nejzašího okamžiku a aby se zaregistrovali v systému DROST Ministerstva zahraničních věcí, protože ten systém DROST je to aktuální varování, to je tam ten... Ta informace běží strašně rychle. Hmm. Já musím moc poděkovat Ministerstvu zahraničních věcí za tenhle ten systém DROST. My s ním spolupracujeme na něm nějakých pět nebo šest let, je to už dlouhá doba. A ten, se, ten systém se vylepšuje. A je v hlavním případě, aby lidé do toho DROSTu dali ten mobil, který budou mít u sebe. <coughs> aby potom babičce doma nezazvonil mobil, že se něco děje a ten člověk, který má jiný mobil sebou, nedostal tu zprávu. Hmm. Protože to se stalo opravdu v minulosti mnohokrát. Hmm. A chtěli to, zrušit nebo Přesunout zájezdy kvůli té etně a mají z tohoto důvodu vlastně i nárok na nějakou kompenzaci? Pokud jsou v té oblasti, kterou zasáhla etna, tak mají právo na změnu toho, té lokality, mají právo dokonce odstoupit od zájezdu v případě, že je. To jejich místo postižené. Co se týká kompenzací, tak samozřejmě žádná kompenzace není možná z toho prostého důvodu, že to je přírodní živel. Mm. A spíš jde o to komunikovat dobře s cestovní kanceláří. Většina cestovních kanceláří je ochotná najít jinou lokalitu, po případě jiný termín, tak aby se vyšlo vstříc. Mm. Ty spožděné lety netrápí jenom v Sicílii, to zdá se, že tuto sezónu trápí mnoha letiště. Jak velký problém ta spoždění letadel vůbec představují pro cestovní kanceláře? Tak my jsme ti, kteří se starí o ty klienty, to znamená, pro nás je to obrovský problém z toho prostého důvodu, že my musíme měnit ty navazující služby, které k tomu jsou transfery, hotely a tak dále. To znamená, že to není jenom Těch klientech, kteří trpí na letišti, ale je to o všech těch ostatních službách. My do poslední chvíle vlastně nevíme, kdy to letadlo přilítne do té lokality. Musíme objednat autobusy, musíme objednat ty další služby a samozřejmě to stojí peníze, ale nejhorší na tom je ta špatná komunikace leteckých společností a potažmo letišť v okamžiku, kdy se něco takového děje. Myslím si, že víc za to mohou letecké společnosti než letiště, zvlášť u těch letů, které jsou na dlouhé trasy, které jsou do exotiky a tak dále, kdy vám třeba jsou letecké společnosti, které jsou vám schopny zrušit let 24 hodin před odletem. Vy na to máte navázané strašně moc dalších věcí a najednou to není. Mm. A nenavrhnou vám ani žádnou, žádnou alternativu, navrhnou vám, že vám vrátí peníze. Vy jste si před půl rokem koupil letenku třeba za 20 tisíc a teď si máte koupit novou, která už stojí ale 50. Jo, to znamená, je to, tady je někde chyba, tady je chyba legislativy. Myslím si, že se k leteckým společnostem evropští zákonodárci chovají úplně jinak, než například k cestovým kancelářím nebo k jiným službám. Jsou k ním mnohem benevolnější. A přitom letecké společnosti často postihnou. Tisíce lidí svojí špatnou prací, ale vyvážou se z toho z nějakých technických důvodů a tak dále. Je to něco, co řešíte? Plánujete nějaké kroky v tomto jako asociace? My to řešíme dlouhodobě, ale narážíme na, na zeď těch poslanců v Evropském parlamentě, kteří zřejmě asi dostávají upgradey do business classu a nikoho nechci podezřívat, ale tohle nikdo neřeší. V podstatě letecké společnosti jako kdyby byly tabu. Hmm. Časté to proto, že jsou to taky státní firmy a, ty státy do nich lili během covidu a během jiných krizí spoustu peněz, tak tak se k ním chovají nějakým způsobem jinak než k ostatním. Ale za mě třeba už jenom to, že je možné, aby v Evropě platilo, že stávka je vyšší moc. My jsme se bavili o etně. Hmm. Tam každý pochopí, že když bouchne sobka, že to je vyšší moc, že to je prostě něco, co nejde předvídat a tak dále. Ale ve chvíli, kdy evropská legislativa říká, že stávka je vyšší moc, a tím pádem nikdo nemá nárok na žádnou kompenzaci, protože když stávku je letišní personál, tak nemáte nárok na nic, hmm. tak je něco špatně. Hmm. Jedna věc jsou letecké společnosti, druhá věc jsou pracovníci letiště nebo vůbec organizace letiště jako taková. Víme, že Pražské letiště se potýkalo nejen se spužděnými lety, ale i se zpužděnými, ztracenými zavazadly. Jaká je situace s těmi zavazadly, které se řešily před několika týdny? Je to už všechno vyřešené? Docházelo tam k nějakým kompenzacím, kterých jste se vy museli účastnit jako cestovní kanceláře? Tady je další legislativní díra. Hmm. My jako cestovní kanceláře nemůžeme za toho klienta vůbec nic. My nemáme právo vystupovat jeho jménem, ten klient si musí, my mu můžeme poradit ale nemůžeme vystupovat za něj. Ten klient všechno musí řešit sám, většinou jenom s leteckou společností, protože letecká společnost odpovídá za služby poskytované tomu klientovi, to znamená, když se ztratí zavazadla, tak klient nemusí řešit, kdo je ztratil, protože je předal letecké společnosti a tam musí tedy se postarat o to, aby byly správně dodány a pakka si letecká společnost řeší s letištěm, kdo za to může. Já musím říct, že samozřejmě ta situace byla velmi kritická, ale letiště udělalo všechno pro to, aby to na a dneska v tuhle chvíli jsou už zavazadla mnohem menší problém, než jsou spožděná letadla. Nebylo to jenom pražské letiště, on to byl obecně jev v celé Evropě, nedostatek zaměstnanců na letištích. Je to něco, co zřejmě podcenili managementy těch letiště obecně, protože ten nárůst klienteli je, je veliký. Kdo v tuhle chvíli cestoval někam, tak ví, že letadla byla určitě plná, že na těch letištích je opravdu velký šrum. A že často lidé, kteří cestují a nemají zkušenost s tím cestováním, tak na těch letištích ještě vlastně to celé zkomplikují těma zmatkama, které udělají, nesprávně uloženýma zavazadlama, věcma, který u sebe nemají mít a tak dále. Je spoustu věcí, které se mohou na tom letišti zadrhnout. A když se to zadrhne, tak pak se samozřejmě vznikají ty fronty, které, nikomu nedávají uh, žádnou radost. Hmm. Jak často tedy cestovní kanceláře museli tento rok, tuto sezónu, řešit vůbec nějaké kompenzace? A co byly ty důvody? Co, by, co byly ty důvody, proč vlastně zákazníci o kompenzace žádali? Většinou je to spoždění letadla. Tady je evropská legislativa nastavená tak, že ve chvíli, kdy máte spoždění letadla více než 3 hodiny, u některých letů více než 4 hodiny, tak máte právo na kompenzaci od 250 do 600 euro podle délky a vzdálenosti toho letu a délky toho spoždění a tak dále. To samozřejmě jsou kompenzace, které se vyžadují nejčastěji. Hmm. My doporučujeme lidem, aby, když to nejsou schopni sami vyřídit, tak aby se obrátili na právní služby které jsou k tomu určené, to zná specialisty, kteří ví, jak to podat a jsou schopni tlačit na tu leteckou společnost, aby ty kompenzace vyplatila, protože spoustu leteckých společností si zjednodušuje tu práci s kompenzací tak, že vám v hodnotě té kompenzace dá voucher na příští let. Hmm. Ale to není spra férový, protože vy jste se už třeba rozhodla, že s tou leteckou společností nikdy nechcete letět. Když vás někde nechali 9 hodin na letišti, nedali vám ani vodu, nebo vás nechali někde v letadle 4 hodiny bez, bez vody, tak s tou leteckou společností nechcete letět. A proč byste měla akceptovat nějaký voucher? Je dáno, že vám mají vyplatit hotovost, tak ať vyplatí hotovost. Hmm. A co se týká kompenzací, které ve Sloveně souvisí s cestovními kancelářemi? My, my samozřejmě jsme služba, to znamená, že každý klient vůči nám má právo reklamaci, pokud cestovní kancelář nedodrží jakoukoliv službu, tak klient má právo na reklamaci, dokonce má právo na reklamaci, i když se všechno dodrží, protože ta reklamace se pak prostě nepřijme, hmm. ale... Uh, Těch služeb, které poskytujeme, je celá řada a může se někde něco pokazit. A, myslím, a když to si... srovnáte třeba s těmi sezónami z minulého roku a vím, že tato sezóna ještě není ukončená. Tak. Jejich míň, je, těch reklamací mm -hmm. je to dáno dvěma důvody. První důvod je ten, že se výrazně posunula kvalita služeb. Lidé chtějí čtyřvězdičkové hotely místo tří a tím, čím výždou, tak tím je menší nebezpečí nějakých reklamací. To je jedna strana mince. Druhá strana mince cestovní kanceláře zjistili po 30 letech, že čím lépe informují ty klienty, tím je méně vzniká prostoru pro nedorozumění. A pak jsou tu samozřejmě také legislativní věci, že my jako cestovní kanceláře nemůžeme používat náborové fotografie, jak se nám zlíbí. Když už je to fotografie, která se přímo neváže k tomu produktu, musí tam být napsáno alespoň, že to je ilustrační foto. A když někde lidé vidí tenhle ten nápis, ilustrační foto, měli by chápat, že to je něco, co s tím produktem vůbec nesouvisí. Protože často ilustrační foto ukazuje úplně jinou pláž, než na kterou jste si koupili Mm. zájezd nebo ukazuje jiný typ pokoje, než máte koupený. Tady bych upozornil, že pokud vidíme reklamace, tak často jsou na kvalitu ubytování a ta kvalita ubytování vzniká často proto, protože lidé si vlastně nezjistí informace. Vy máte načančaný hotel, ale mm. ten má deset typů pokojů a samozřejmě cestovní kancelář většinou dává do, to, do té ceny ten, tu nejnižší kvalitu toho pokoje, který v tom hotelu je aby měla nízkou cenu, aby, ale když si to zjistíte, tak můžete cestovní kancelář požádat, ať vám dá nabídne jiný typy pokojů za příplatek a, a pak máte lepší službu. Hmm. Ale když třeba odjedete do Itálie a, a máte pokoj 14-16 metrů čtverečních, tak se tam nevejdete ani s dvěma kuframa. Hmm. Jo? A vysoký lidi se tam nevejdou na postel, a protože prostě nemají kam složit nohy. A to znamená, je lepší se informovat. Mě vždycky fascinuje, jak lidi, když si kupují ledničku, která je mnohem levnější než dovolená, tak jsou schopni obět půlku Prahy, zjistit si na internetu všechny možné parametry i věcí, které nikdy nebudou potřebovat. Hmm. Ale udovolení kouknou na jeden obrázek, koupí si to a jedou. Pojďme se nyní podívat na některé konkrétní destinace. Například Velká Británie čelí vlně nepokojů, kterou vyvolal útok v Southportu na severozápadě Anglie, potom, kdy byly zavražděny tři děti. Jak bezpečné je nyní do Velké Británie cestovat? Musíte vědět, kam cestujete a pak koordinovat s cestovní kanceláři ty lokality. My samozřejmě jsme ve velmi úzkém kontaktu s Ministerstvem zahraničních věcí, a naše asociace má přímé napojení na ministerstvo zahraničních věcí a jakmile se někde něco pokazí, tak my jsme v přímém kontaktu během pár minut. Máme svoji WhatsAppovou skupinu mezi sebou a víme to. To znamená, my víme, v jakých lokalitách, co se děje a tím pádem to předáváme našim členům a naši členové se díky tomu mohou nějakým způsobem zorientovat a mohou tedy komunikovat s klienty. Pokud se tam chystáte jako fyzická osoba, tak je to Komplikovanější, protože se k těm informacím tak snadno nedostanete. A, a doporučuju, pokud tam přesto jedete, tak být velmi obezřetní. V podstatě nechtít se ani přiblížit k těm věcem, protože samozřejmě nikdy nevíte, co se může stát. Uh -huh. Je to samozřejmě v, tom, v té Británii napětí uh, bílých lidí proti ostatním, to znamená, pokud jste bílí, tak vám tak velké nebezpečí nehrozí, na druhou stranu byste mohli nějakou chytit od britských policajtů, což není úplně taky milý. Uh -huh. Zeptám se tady velmi konkrétně. Přijímají cestovní kanceláře v současném momentě nějaká opatření spojená se spojeným královstvím? Každá cestovka to má podle sebe. Mm -hmm. Naštěstí pro cestovní ruch většina poznávacích zájezdů do Británie startuje až v září. Hmm. To znamená, že ty poznávací zájezdy, které organizují cestovní kanceláře, mají určitou jakoby mají nárazníkový pás časový. Myslím si, že to britská vláda stejně musí zvládnout během pár dnů, protože není možné, aby eskalovala tahle situace ještě dál. Myslím si, že ta, ta razantnost té britské vlády ukazuje, že to vyřešit chtějí. Hmm. A že to vyřešeno bude. Hm, Británie, uh, trápí, no, Británie trápí ještě jeden problém, a to je vysoký nárůst výskytu štěnic. Uh, Zaznamenali jste v poslední době uh, nějaký zvýšený počet stížností od turistů uh, kvůli štěnicím? Každý rok uh, dostaneme nějakou informaci o tom, že si klienti stěžují, že narazili v některém hotelu na štěnice, nejenom v Británii, je to v podstatě uh, kdekoliv. Uh, hotely se často brání prohlášením, že to tam zavlekli ti lidé. Mm -hmm. jo? Což samozřejmě je trochu nesmysl. Je samozřejmě pro hotel je to velmi sl složitá situace, protože deratizovat štěnice není tak jednoduchá věc. Je to opravdu velmi náročná záležitost. Často se musí nejenom ten jeden pokoj, ale celý hotel zavřít na několik týdnů a deratizovat. Což fakt je náročný finančně, časově a tak dále. Na druhou je velmi nepříjemné býti hostem v hotelu, který má štěnice. Hmm. Je tam samozřejmě pak nárok na nějaké kompenzace od hotelu, a tam může cestovní kancelář tomu klientovi pomoct s vymáháním těch kompenzací. A co se děje, když si potom člověk, vlastně turista, přiveze ty štěnice domů? Je mu potom cestovní kancelář nějakým způsobem nápomocná v takové situaci? Tady myslím, že mu musí být nápomocná především hygienická stanice. Hmm. Když ten člověk to zjistí na místě, tak samozřejmě jeho Snahu musí být přivést si sebou co nejméně věcí. Protože štěnice je tak miniaturní tvor, že netušíte, kde ho všude můžete mít. A, a ty věci, které jsem si přivezl, tak musí hned jít do nějaké deratizace a, a musím komunikovat s hygienickou stanicí, která mi přesně poradí, co mám dělat. Hmm. Pojďme se přesunout do Chorvatska, tam uh, místním, jak se došla. Trpělivost z dovolenkáři, kteří se na plážích nechávají ručníky, a lehátka, další věci, blokují si různá místa, aby se rezervovali místo na další den. Měští pracovníci začali ty předměty zabavovat a vydávají je zpátky za poplatek. Jak se chovají čeští turisté? Respektují pravidla nebo stále utíkají? S úprkem se snaží hned po ránu zablokovat svá místa? Do Chorvatska vyjede z Česka přes 850 tisíc lidí tvrdit, že 850 tisíc lidí se chová rozumně. To určitě ne. Je určitě pár tisíc lidí mezi těmi 850 tisíci lidma, kteří se chovají Nevhodně, hmm. ale neřekl bych, že jsou češi v tomhle úplně nejhorší. Nejsme tím vyhlášení. Já si myslím, že jsme tím bývali vyhlášení, hmm. ale že češi za těch 30 let opravdu prošli vývojem, který je pozitivní v tomhle ohledu, že jsou na tom mnohem hůř Němci, jsou na tom mnohem hůř Italové, v těch lokalitách jako je Chorvatsko. Ono je to také dáno tím, že do té země míří ta lacinější klientela z Německa a úplně nejhorší jsou Britové. Hmm. bavili jsme se tu před chvilkou o Británii, ale mladí Britové nebo levní Britové v úvozovkách, tak ty se umí chovat nejbrutálnější. A myslím si, že je správné, že to ty místní orgány nějakým způsobem řeší. Je, Když nej to nejde domluvou a nejde to nějakým apelováním na to, aby se lidi chovali slušně, tak musí přijít potom nějaký hmm. zákazy. Tomu slušnému člověku to bude vyhovovat, že ta Pláž bude prázdnější, že, si, že když přijde, tak si tam dá to, ten ručník, lehne si na něj a to nikomu nebrání. Hmm. Ale dát tam ručník a přijít za pět hodin a to místo na té pláži zabírat někomu, kdo tam mohl těch pět hodin být, tak to pokládám za, za nefér a myslím si, že tohle je v pořádku. Otázka bude o tom, jak ta. Místní policie nebo ty místní orgány, jestli to nevyužijou jenom k tomu, aby mohli rozdávat pokuty a, a, a znepříjemňovali život těm lidem, kteří na tu pláž přijdou. Hmm. Obraceli se na vás nějací nějaký čeští turisté s tím, že jim pokuty byly uděleny? E, obrací se na nás. Často jsou samozřejmě nespokojení. Hmm. E, my jim vysvětlujeme, že ani my nevíme, jaké jsou v tom konkrétním dni ty předpisy na konkrétním místě, protože neexistuje v Chorvatsku žádný centrální e, místo, kam by se tyhle ty věci hlásily a my jsme je pak mohli nějakým způsobem delegovat dál našim klientům. To znamená, je to vždycky o tom, že ten člověk přijede na to místo a musí se sám zorientovat mm. e, v tom, jaké ty předpisy na tom konkrétním místě jsou, dokonce je to e, odlišné i na různých plážích. A netýká se to často jenom těchto ručníků, týká se to i pohybu lidí v plavkách na různých místech a tak dále, nebo dokonce v Dubrovníku pohyb s kuframa na kolečkách a tak. Těch předpisů přibývá, protože si myslím, že to množství turistů, které zaplavuje určité lokality, tak už je tak velká, velké, že už to ovlivňuje negativně život na tom místě. Dochází voda pitná, na mnoha místech Evropy. A samozřejmě turista uh, s vodou trochu plýtvá, hmm. uh, na rozdíl od těch lokálních lidí. A ty lokální lidi, když to vidí, tak samozřejmě taky se jim to nelíbí, uh, protože uh, je problém, když jim pak na konci uh, srpna přestane tect voda a nemají čím zalívat ani zahrádku, ani záchod. Hmm. My se k, tom, k těm přeplněným destinacím ještě dnes dostaneme. Zůstanu ještě na chvíli v Chorvatsku. Tam vypukly nedávno požáry na Makarské, ale Chorvatsko není jediná země na jeho Evropě, kde hořelo. Požáry vypukly i také ve Španělsku, Řecku, Severní Makedonii, Albánii či Bulharsku. Jaké máte zprávy z cestovní kanceláří v tomto ohledu? Po loňské sezóně, která byla velmi dramatická z hlediska požáru, tak jsou nastavené parametry mezi náma, Ministerstvem pro místní rozvoj a Ministerstvem zahraničních věcí a ambasádama v těch jednotlivých zemích. To znamená, my dostáváme ty informace opravdu velice čerství a dostáváme ty informace i lokálně specifikované. To znamená, že cestovní kanceláře mohou opravdu velmi rychle reagovat na tu hmm. situaci, mohou tím pádem dobře informovat klienty. A tady bych znovu zdůraznil povinnost nebo povinnost, nutnost nahlásit se do drozdu, protože ten drost uh, má tu šanci vyhledat ty mobily, které se uh, nacházejí v té lokalitě, která je v nebezpečí a dát těm lidem upozornění nejenom na to, že se blíží nebezpečí, ale zároveň návod k použití, co mají dělat v takovou chvíli, to znamená, kam se mají obrátit, kde jsou konzuláti, nebo kde, jsou, kde je velvyslanectví a tak dále. Myslím si, že ten systém je opravdu kvalitní a že je důležité, aby v něm lidi byli. Když se tady zeptám opět uh, konkrétně, je, je, kde je v současné momentě ta situace nejvážnější? Je nějaká lokalita, destinace, kam byste momentálně opravdu nedoporučoval odcestovat? V tuhle chvíli nemám informaci o tom, že by se něk, někde Přímo byli ohroženi turisté, nebo ta lokalita, že by byla tak dramatická. Ale samozřejmě vymenovala jste ta místa, kde hoří, ale nehoří jenom tam. Hoří třeba v Austrálii, hoří v Americe. I turisté jezdí do těchto destinací, to zná, požáry jsou něco, co nás potkává každý rok, ale letos se zdá, že jsou jakoby rozlohou rozsáhlejší, a, ale na druhou stranu po sezóně musím říct, že v těch lokalitách jsou zase mnohem lépe připraveny ty sbory hasičů a ta, ta záchranná záležitost. Mm. Dalším problémem, který trápí Itálii, konkrétně Řím, a na to České velvyslanství v Římě, jsou kapsáři a zkrátka zloději. Proč se tam narůstá počet krádeží, jak hotovostí, tak osobních dokladů, ale vykrádají se dokonce i osobní automobily. Evidují cestovní kanceláře tuto situace A co byste doporučil lidem, kterým se něco takového stane? Evidujeme to samozřejmě. Je to věc, která není jenom letošního roku. Letošní rok je trochu extrémnější, protože čím víc lidí někde je, tím větší aktivita těch kapsářů je. Nejenom tam, ono je to i tady v Praze, ale lidé se často chovají velmi naivně. Jo? Uh, jdou za, někde zaplatit, vytáhnou svazek bankovek nebo uh, nosí baťušky uh, na zádech uh, v těch nahuštěných místech, uh, místo aby je měli na prsou, aby mohli kontrolovat, uh, jestli do nich někdo neleze, uh, mají po kapsách peníze nebo kreditní karty. Uh, je tu určitě nutná velká obezřetnost. Uh, není to jenom Řím, mm. je to třeba i v tuhle chvíli Paříž, která olympijská kde ty těch příležitostí mají kapsáři hodně. Hmm. Ale je to po celém světě. Ten řím je extrémní v tom, že zřejmě ty gengy kapsářů, které tam jsou historicky, tak jsou vyškoleni mnohem lépe než jinde. A vy si to ani nevšimnete. Hmm. Prostě nezjistíte nic a zjistíte to třeba za hodinu. A to už je pozdě. Hmm. Jste zmínil Paříž, tam vrcholí olympijské hry. Jaké komplikace vlastně pro cestovní kanceláře přinesly olympijské hry? Protože my víme, že ani ty se bohužel samozřejmě nedokáží udít bez problémů. Tak jsou nějaké problémy, které hlásí lidé, kteří tam právě teď jsou na dovolených? Když se podíváte na ten rozsah olympiády, tak je impozantní, že se to vůbec podaří někomu zorganizovat. Hmm. E, za mě je to opravdu úctivá záležitost. E, všichni klienti, kteří odjeli s cestovníma kancelářema, tak byli dobře nabrýfovaní, jak se mají chovat. Myslím si, že generálně se dá říct, že to je dobře zorganizovaný. A navíc, myslím si, že to je ojedinělá záležitost s těmi prostorami, Těch jednotlivých sportovišť. Já jsem tam měl své klienty, kteří se tam byli podívat na beach volejbal a na šerm a vrátili se a byli úplně fascinovaní tím prostorem. Hmm. To znamená, že je to velikánský zážitek, myslím si, že neopakovatelný. A, a když je s tím spojená nějaká drobnost, typu, že čekáte někde na autobus nebo že. Vám nefunguje něco v ubytování, tak si myslím, že to lidé překonají právě tím obrovským zážitkem, kterým je ta Olympiáda jako celek. Hmm. Už delší dobu, a hovořili jsme tady o tom už během našeho rozhovoru, můžeme sledovat volnou nevole proti turismu v některých oblíbených destinacích, jako je Španělsko, Itálie, Řecko, Nizozemí, nebo ale i Chorvatsko, zkrátka další země. Připomínáme, že ve Španělsku dokonce protestovali desetitisíce lidí v ulicích, používali vodní pistolky, stříkali jimi po turistech. Jakým způsobem se toto dotýká cestovního ruchu a českých cestovních kanceláří? Dotýká se nás to velmi. Samozřejmě neradi vidíme nějakou nepřízeň mezi turisty a, a lokálními lidmi. Já jsem v tomhle docela optimista, protože si myslím, že je správné, že se ty věci začínají řešit. Za mě, ten takzvaný overturismus nebo to hmm. přelidnění v mnoha těch místech, které, o kterých se v tuhle chvíli bavíme, je není způsobeno klasickou turistikou, je způsobeno především zaoceánskými parníky. Protože zaoceánský parník, jenom abyste měla představu, tak jeho zalidněnost se pohybuje někde mezi 3,5 a tisíci až 4 a tisíci lidí. A když takový zaoceánský parník zaparkuje někde, a zaparkují tam třeba tři, tak je to najednou 12 tisíc lidí, které, které se vyplivnou z, toho, z těch lodí. A to je jako bylky. A najednou e, zaplaví tu, tu lokalitu, která absolutně v tu chvíli ztratí atmosféru. Hmm. E, ti lidé mají kompletní služby na lodi. To znamená, oni nemají ani tu tendenci sednout si na kafičko, e, dát si někde pivko, e, po, pokecat. E, oni proplujou tou lokalitou zda, tři, čtyři hodiny absolutně vysajou tu energeticky a pak se vrátí zpátky. A mm. myslím si, že to je chyba těch lokálních autorit. V tuhle chvíli se hodně mluvilo o Santorini. Já jsem viděl reportáž, ve který si starosta Santoriny stěžoval na to, že tam je mnoho turistů. A přitom starosta je ten, který povoluje těm lidem, těm lodím, aby tam zaparkovali. To hmm. znamená, on nadává na něco, co sám způsobil. Jo? Hmm. Na Santorini eh, jenom kvůli těm lodím eh, přijelo přes 200 autobusů z pevniny, aby mohli obsloužit ty lodě. A to přece musel někdo povolit. To znamená, že ty aut. Ta, ta nepřízeň těch lokálních lidí se často neobrací proti turistům jako takovým, ale proti tomu systému, který je tak nastavený, ať už to bylo na Kanádských ostrovech, kde to vypadalo jako protest proti turistům, ale ve výsledku to byl protest proti místním autoritám, který nedělají nic proto, aby lidé měli jinou práci než turistice. Hmm. Ono, jo, to je ta závislost na turistice, když máte 90% lidí zaměstnaných v turistice, tak je obrovská. A pak když ta turistika. Selže nějakým způsobem, tak ty lidi jsou úplně mimo hru. Hmm. Takže ty autority místní musí něco dělat. Za mě, za oceánský lodě, musí být regulovány. Není hmm. to možný. Já to zažil v Boce Kotorský nedávno, kdy ráno mezi 7 a 9, to bylo úžasné místo. Prostě jako když byste šla v Pokrumlově ráno v 7. Nikde nikdo. V 9 hodin přijeli dvě lodě a to město, tam jste neprošla. Hmm. A já potkal dokonce cedulku, která měla na sobě číslo 162, takže tam bylo 162 50 člených skupin, které byly provázaný tím městem hmm. jako povodeň. A to nechcete. Hmm. Dobře, když se odmyslíme od těch velkých lodí, které jsou jistě velkým problémem, tak dalším problémem jsou i, je i růst cen ubytování v centru měst, které jsou používány jako pronájmy pro turisty. Řeší to právě například Barcelona, ta dokonce od konce roku 2028 by tam už neměly být žádné byty pronajímány jako ubytování pro turisty. Je ten, jak tento krok ovlivní vůbec fungování cestovních kanceláří? Má to na vás nějaký vliv? Jenom z části. Hmm. My dlouhodobě kritizujeme pronajímání bytů turistům ve formě sdíleného ubytování, protože ve chvíli, kdy to začalo, tak se to nazývalo sdílené ubytování. To znamená, já vás pozval do Prahy, a v té době, co vy jste byla v Praze, já jsem byl u vás v New Yorku. To je naprosto bez problémů a takhle mělo fungovat sdílené ubytování. A najednou se zjistilo, že to je vlastně dobrý kšeft. Mm -hmm. a, a že ten kšeft nemusí dodržovat parametry, které mají hotely. Nemusí mít hy, hygieny, hygienu zkontrolovanou, nemusí hlásit ty turisty, nemusí platit místní daně a tak dále. A najednou se to úplně vymklo z kontroly. A myslím si, že to, co udělala Barcelona, předtím už to udělal Berlín. A budou následovat ty velká města, protože já sám bydlím v centru města hmm. a ve vnitrobloku, který kterými máme k dispozici, je takových možná 80-90 bytů pro najímaných Airbnb. To je peklo. Hmm. Jo? Protože do tří, do čtyř, do rána skandinávci na teráskách, bujaře pí a tak dále. Myslím si, že to není fér. Samozřejmě nájmy rostou extrémně v těch lokalitách, kde můžete mít Airbnb. Když ten dům bude splňovat všechny parametry hotelu, tak je to v pořádku. A je to taky fér vůči hotelierům, kteří musí splňovat hmm. spoustu věcí. Myslím si, že je to správný koligovat. Hmm. V řadě mě se objevují opravdu nápisy. Tady jeden máme: Turist Go Home, Turista jděte domů, nejste tady vítáni a tak dále. Vnímají cestovní kanceláře nějakou zodpovědnost za tu zhoršující se kvalitu života v těchto městech pro ty místní? Vy jste zmiňoval například tu pitnou vodu. Hovoříte o tom, přijímáte nějaká opatření? Bavíme se o tom. Myslím si, že spoustu cestovních kanceláří se už snaží vyhybat těm lokalitám, snažíme se k tomu nějakým způsobem přistupovat pozitivně. Není to úplně jednoduchá věc, protože přece jenom je to food obchod. Hmm. Ale na druhou stranu cestovky jako takové... Tak váš zájem je vlastně prodat co nejvíce, takže co s tím? Ale my míříme většinově do hotelů. Mm -hmm. To znamená, hotely jsou pod kontrolou, mají licence na čerpání té vody, mají kontrolu, jak se uh, zachovávají s odpadními vodami a tak dále. Takže tam to tak nenaráží, ale myslím si, že cestovní kanceláře musí za začít pracovat na tom, aby spíš rozptýlili tu, snahu, tu, tu, tu koncentraci těch klientů do těch uh, památkových lokalit. Hmm. Uh, my jsme nabízeli před nějakýma deseti lety, bohužel to neprošlo díky školským odborům, uh, aby u nás byly takzvané klouzavé prázdniny, aby v určitých lokalitách Česka, například v Čechách, byly prázdniny Červen Červenec a v druhé části, třeba na Moravě, byly Srpen Září. Tím by se prázdniny rozložili do čtyř měsíců, což by bylo úplně skvělý pro domácí cestovní ruch, mm -hmm. protože by uh, měli mnohem delší sezonu, dva, vlastně dvojnásobnou sezonu. Bylo by to lepší i pro ty lidi, kteří nemají moc peněz, protože v tom červnu a v září by krásně mohli jet na dovolenou za mnohem nižší peníze. A bylo by to obecně uh, i menší zatížení těch památek. Uh, bohužel jsme s tím nepochodili, ačkoliv to ve Francii je, v Německu to je, v Dánsku to je, uh, ale třeba se k tomu Tomu časem vrátíme, protože i to počasí nahrává tomu, že by se o takových věcech dalo uvažovat. Hmm. Na závěr se zeptám, jaká je ta sezóna 2024 a vnímáte, evidujete nějaké změny v preferencích Čechů, co se týká cestování a destinací, jinak, za kterými výjíždějí? Ta sezóna je velmi dobrá. Je sice pracnější, než jsme byli zvyklí, protože opravdu nám, nás to prohání ty, ty věci, který, o kterých jsme se tady bavili. Hmm. Na druhou stranu eh, vidíme velký zájem turistů o cestování. Za mě je velmi pozitivní, že se mění ty trendy, ten základní trend, že lidé, kteří mířili předtím jenom k moři za odpočinkem, se mění a chtějí dovolenou se zážitky. A to je, to je úžasný trend. A stejně tak rodiny, které dřív mířily opravdu jenom k moři a do all inclusive a tak dále, tak začínají čím dál tím víc cestovat za poznáním a ukazovat těm dětem, jak vypadá svět. A to si myslím, že je jedna z těch věcí, která je velmi pozitivně spojená s cestováním a na ně určitě nebude to tourist go home platit. Tolik tedy místo předseda asociace cestovních kanceláří České republiky Jan Papeš. Já vám děkuji, že jste si na nás dnes udělal čas a někdy příště na viděnou děkuji a příště snad na pozitivních věcech. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já jim připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na Blesk.cz. No vy se nás můžete poslechnout také na všech podcastových platformách. Já se pro dnešek loučím a těšíme se opět zítra. Na viděnou.